běžec, který pro mě představuje obrovské výkony, ale, a to je strašně důležité, neustále přítomnou radost z běhání. A proto mám obrovskou radost, že si na mě udělal čas. Miloš Škorpil, buď zdrav, vítej. Já děkuji za pozvání, Petře. Pro mě je teď hrozně důležité v té době toho lockdownu, toho sevření a zavření, dělat rozhovory, které právě nejsou o chorobách, nejsou o těch pesimistických věcech, ale které naopak nabízí aspoň malá dvířka, jak vykouknout z té šedivé deky, co na nás leží, a mít cíl, plán, radost, potěšení. A to by mohlo být běhání, jsem si říkal. Já si myslím, že určitě, protože svým způsobem i protože se zavřely všechny fitka, vlastně všechny možnosti, kdy ty lidi cvičí nebo něco dělají uvnitř, že jo, ať už je to aerobik, yoga nebo takovýhle ty věci, tak to skončilo a ty lidi vlastně kromě toho běhání nebo chození, že jo, nebo nějakých těch aktivit venku, toho moc nemají, že jo. Je to tak reálně, to je můj případ, mě zavřeli fitko už čtvrtý měsíc, tak jsem oprášil své běhání a začal jsem se svým tělem hopsat, kde se dá, kde je to možné. My jsme zase udělali s manželkou to, že vlastně někdy v dubnu jsme vyhodili auta z garáže a udělali jsme si tam fitko. Vybavili jsme si toho a vlastně tam cvičíme do dneška. Že? Takže jak to máš, jdeš si zaběhat, vrátíš se a cvičíš? Teď to mám vlastně tak, že jeden den cvičíme a jeden den oba běháme. Každý teda svoje, ale takhle mi to jako vychází nejlíp. A jak na duchu, tak po té fyzické stránce je to úžasné. Já jsem nikdy předtím nechodil do fitka, že jo. Sice jsem nějak posiloval, že jo, vlastním tělem a protahoval nebo tak, ale nikdy jsem nechodil do toho fitka, až nikdy před 5 lety, když manželka vyhrála soutěž do formy, takovou transformační. A pak jsme chtěli jít jako do toho spolu. Oni nás teda nepřijali, protože ona byla vítězka, tak nemohla nějakých pár let, jak se to zúčastnit. Ale začal jsem chodit do toho fitka i s tou její, nebo nás vedla ta její trenérka a přišel jsem tomu na starý kolena, jako na chuť. I díky tomu, že jakoby starší lidi, že, tak jak mi už je 66, tak oni říkají, že ten problém těch starých lidí, to, že přibírají, že, jo, a že jim odcházejí svaly, je právě daný tím, že oni by měli posilovat, aby aspoň si udrželi tu svalovou hmotu, kterou mají, protože přes ty svaly potom pálíme, že jo. A když ti ubývá ta svalová hmota, tak celý se jednak routíš a jednak potom se začneš zaobalovat, protože není, co by to spalovalo, že jo. Ty jsi mě vyrazil dech, tobě je 66. No. Takhle chci vypadat v 60, jestli se jich dožiju. To je úžasné. Ale když budeš běhat. Jo, no, právě to úplně ještě nastartovalo jiný motiv k tomu pohybu. A opravdu, že já si myslím, že někdy od 35 let se prostě člověk musí začít hýbat, jestli chce tu druhou půlku života prožít spokojeně. Že tam prostě, že to je buď a nebo, že tam není nic mezi. Takhle, já si myslím, že by se měl hýbat v podstatě pořád. Jo? No, a řek si správný slovo, hýbat. Jako není to o sportu. Já jako nemám rád slovo sport, i když jakoby v tom svém základu znamená relax. Jo? Ale bohužel dnešní společnost, nebo ta moderní společnost, když to řeknu, tak tam mu dala úplně právě jiný význam a to je ten výkon. Že jo? To, co je ve všem ostatní, ve všech ostatních sférách, tak se to dostalo i do toho sportu. A lidi neumějí tohleto jakoby správně rozlišit, že jo? Takže když začnou třeba běhat nebo začnou dělat nějaký jiný sport, tak většina z nich po čase začne inklinovat k tomu výkonu a to není dobrý. Protože ten sport by nám měl právě přinášet to, že se nějakým způsobem zrelaxujeme od těch běžných životních stresů, že jo? Musím říct, že já toto jednoznačně podepíšu. Jsem sám o sobě přesvědčen, že nejsem člověk orientovaný na výkon a že si naopak celý život hlídám, abych ten obsah spíš toho života měl radostný, než nějaký cíl kdesi. Ale běhal jsem aktivně a hodně, pak jsem měl období, kdy jsem dlouho vůbec neběhal, teď se k tomu vracím a ty právě tvoje knížky, tvoje mediální výstupy mi připomněly, že ne, že si hlavu nastavím na to, co jsem běhával před těmi 4 roky, ale že si hlavu nastavím na to, to bude paráda, že si chvilku půjdu zaběhat. A až potom postupně spolu, že jsem si začal říkat, tak jo, tak když jsem teďka dal 6 kilometrů a furt mě to bavilo a bylo to bezva, tak zkusím, jestli si tam nepřidám tenhle oblouček a jestli si nedám dneska třeba 10. Ale
Právě ty jsi byl velmi důležitý, ten, kdo mi hlídal, abych nepodlehl tomu výkonnostnímu tlaku. No, přes takové, jsem si představil toho osla, jak tam má vpředu ten bodlák a pořád šlape, pořád šlape. Protože pak fakt sám ze sebe toho osla začnu dělat. Přesně tak. A proto já i vlastně lidem, když dělám tréninkový plán, tak já jim ji dělám na čas. Uh-huh. Třeba na hodinu, na dvě. Nedělám na vzdálenost a na čas a dělám jim na nějaký, jakoby, na nějakou intenzitu, že jo. A protože dneska skoro každý používá hodinky, že jo, tak spočítám tu tepovou frekvenci, na který by se měli zhruba pohybovat. A protože když jim to napíšu na ten čas, tak ty víš, máš v tom svém denním plánu, že máš na to hodinu a je ti úplně jedno, jestli uběhneš 10 km nebo 8. Jo, ale dáš si tu hodinu a jsi spokojený. Jo, splnil si cíl, zrelaxoval si, že jo, prodýchal si se. Když ti dám 10 km a ty zrovna ten den na to fyzicky máš, tak třeba tu desítku dáš, ale budeš odrovnaný na další 3 týdny dopředu. Jo? A nebo to nedáš a budeš naštvaný. To říká muž, který má, jak je tvůj osobák na maraton 2.33? Nebo 2.33, to je strašný. To je strašný. Na 48 hodinovce si měl... Tam mám 314. Na 24 hodinovce? 230. To jsou věci... Rozumíš, proč to teďka vytahuju? Co vy mi tady, prosím vás, pane Škorple, budete povídat o svobodě a odpoutání se od výsledků, když se opíráte o takovýhle výkony? To jste přece minimálně musel mít etapu ve svém životě, kdy jste byl posedlý těmi výkony. Jak to uchopit? Jak s tím pracovat? Máš pravdu. Tohle je atletický pohled v podstatě. Jo? Jako, já jsem atlet, já jsem začal běhat v 11 letech, jo, v atletickém oddíle. Ale naštěstí jsem to vždycky měl postavený tak, že protože jsem taky měl, můj brácha, že jo, byl vandrák, čundrák, tak mě od malička nebo někdy od těch 10-11 bral na vandry. A já jsem si užíval stejně ten pohyb zase jakoby i s tím teletem na zádech, že jo, někde v té přírodě, na té Šumavě nebo posázaví a tak. Takže i když jsem snil o tom, že budu jako zátopek, že jo, olympijský vítěz a mistr světa a každý 4 roky jsem si říkal, tak příští olympiádu, že jo. Ale nikdy jsem to neměl ten tlak takovej, abych to dělal jenom pro ten výkon. Uh-huh, jako když to nešlo, tak prostě jsem se připustil, že hold až tu příští olympiádu, že jo. Ten čas běží dál a tak samozřejmě, ale jak jsem byl atlet a trénoval výborný trenér Petr Báha, což byl reprezentant na 815 metrů ve své době s Tomášem Jungwirtem a s těma, že jo. A ten mi zase dal v podstatě takový ten ground jakoby toho atletického přístupu. Tak v té době, mám právě třeba ty osobáky na ten maraton, že jo. Ty dlouhý, to už je něco jiného. To už je historie sama o sobě. Tý jsem se vlastně dostal tak, že já jsem vlastně vyhrál to mistrovství republiky na těch 24 hodin, co mě posunulo úplně kam jinam v roce 91, že jo? Takže to mi bylo nějaký 37 let. To už většinou lidi končí, že jo, než začínají. A dostal jsem se vlastně k tomu ultra tak, že jak se běhá světový běh míru, ten Harmony Run, asi znáš taky, tak v roce 1991 to tady pořádali žáci toho Sričin moje z Rakouska a ze Švýcarska. A my jsme se k ním jenom přidali jakoby ta běžecká skupina. Běželi jsme tenkrát 2 etapy, ještě nás vlastně startovala na Pražském hradě Věra Čáslavská. Tak jsme běželi, první den jsme běželi z Prahy do Benešova a druhý den z Benešova do Jihlavy. A tam se to běželo tak, že v podvojicích se střídali vždycky 10 km zhruba za tu hodinku, že jo. A já jsem si tenkrát říkal, že to zkusím uběhnout v podstatě celý. Jakoby ten jeden den těch 49 a druhý den těch 91. A když se mi to podaří, tak se přihlásím na mistrovství republiky na 24. Já jsem to dal. To byla taková moje první zkušenost a na ty 24 potom v té Plzni, jak jsem tam vyběhl a jak jsem byl ještě právě zaměřený na ten výkon, že jo, tak jsem vydal se jak na maraton. A po těch 3,5 hodinách po tom maratonu jsem vlastně byl v čele,
No jo, ale byl jsem hotový, že jo. Tak nemůžeš běžet 24 hodin. No tak jsme tam měli v rámci toho startovního, že si můžeme dojít na nějaký oběd a tak, tak jsem si tam došel na jídlo, nějaký těstoviny, tam byly nějaký polivka, tak jsem si dal polivku, jídlo, dal jsem si pivo a říkám tomu kámošovi, co tam byl se mnou, říkám, hele Petře, já už se na to vykašlu, jako tam jsem seděl hodinu, že jo, pojídal a tak, ty zatím běželi dál a už byli daleko a on říkal, hele, tak jako, co ztratíš, že jo, jako máme 24 hodin, tak to zkus, že jo, tak uvidíš, na každýho přijde ta krize. No tak jsem se asi po 2 hodinách vrátil na tu trať, oni už mi dávali skoro 30 kilometrů, jako už měli uběhnuto, že jo, za tu dobu to čelo. No a já jsem postupně pomaloučku běžel a už bez nějaký větší pauzy, že jo, až jsem vyhrál. O 8 kilometrů, jo. Takže jako z toho si odnáším i tak toho, že jednak jako opravdu člověk nemá to předem zdávat, jak já říkám, nemá člověk jako sundávat ty kolhoty, když budou ty ještě daleko. A potom jako, že jsem tam našel tu svoji parkotu, že pak se mi to začalo líbit a určitou dobu jsem běhal ty závody, ty dlouhé, že jo, ty 24ky, Spartathlon, že jo. To byl asi můj vrchol, co se týče jakoby tohohle závodění. Ale pak právě já jsem tíhnul k tomu, jakoby ty lidi jakoby k tomu běhu přitáhnout. Mě vlastně takhle k tomuhle inicioval Emil Zátopek, kterým jsem se potkal poprvé v životě, jak se běhají Běchovice, Praha, že? Závod, tak se běhá týden předtím Mladé Běchovice, tam to je pro žáky a pro dorostence. No a když byl asi druhý nebo třetí ročník, tak právě tam byl Emil pozvaný, jako aby se s náma setkal, že jo, aby nám nějakým způsobem pogratuloval a motivoval nás dál k tomu běhání. A mně se tam tenkrát hrozně líbilo a nadchlo mě doslova, že on tam přišel mezi nás, že jo, podal si s náma ruce a bavil se s náma, jako by nás znal od jak živa. Jako vůbec tam si necítil žádný rozdíl, jako, nebo jakoby tu gloriolu toho člověka, že, ano, který... Obrovského, no, Zátopka, jo, asi, kus a, světových dějin atletiky. A já to mám pak právě napsaný v svém deníčku, tréninkovým a závodním. Jsem si tam napsal, tohle bych chtěl být, tohle bych chtěl dělat. Ty lidi vlastně motivovat tomu běhání, tímhletím prostě jim dát to, co dal ten Emil mě. To je krásný. Jo, a tím jsem vlastně se dostal k tomu, že ano, byl tam ty zaměření na výkon, ale zároveň je tam i to zaměření na to mít radost toho. Já jsem si ze všech knih, které si vydal, jsem si vybral dvě, které jsem dneska vzal sebou. Jedno je Modrá knížka o běhání a o životě a druhé je Jak uběhnout maraton za 100 dní. A řekl jsem si, to jsou pro mě takové dva mantinely, kterých bych se dneska chtěl dotknout, protože Modrá knížka o běhání a o životě, to jsou tvoje myšlenky, to je, mně přijde, že to je knížka o té radosti z běhání, o tom, a o životním stylu. Já bych tě teda takhle, v obě ty knížky jsem tam jako spoluautor, že jo? Takže u té Modré knížky, tak jakoby ty myšlenky jsou naše společné s tím Pavlem Kosorinem, že jo? My říkáme, že už nevíme dneska, kdo co tam napsal, nebo kdo tam vlastně přidal. A ta druhá, to jsem napsal s Milošem Čermákem, že jo? A vlastně její základ byl v tom, že jsme 3 roky dělali, tenkrát byl ještě Miloš Čermák v Lidových novinách, takže on mě tenkrát oslovil s tím, jestli bych s ním nějaký takovýhle, vlastně takovouhle věc udělal. A začalo to vlastně tím, že jsme 4 měsíce lidem dávali každý týden článek s nějakou běžeckou tematikou a plus tam byl ten trénink na ten týden pro ty 4 skupiny. No. A máš pravdu, tohle to je taková trošku filozofie běžecká nebo životní, že jo. A když jsem za mnou přišel ten Miloš Čermák jako s touhletou knížkou, ten Maraton za 100 dní, nebo za 4 měsíce, tenkrát byl jakoby ten projekt, tak já jsem ho nejdřív podsolal Brdičku. To jsem byl ještě ten atlet, jo? Jako v hlavě. A říkám mu, hele, to nejde. Jako maraton, jako dát maraton po 3 hodiny, protože atleti říkají, když nedáš maraton po 3 hodiny, tak jsi ho neběžel, jo? Tak jsi šel. To nedáš. No a pak asi necelý měsíc potom jsem měl do New Yorku na maraton. A
v té době jsem hodně spolupracoval s Rančekem, jako že jo, s pořadatelem pražského maratonu a půlmaratonu. A takže jsem tam si odběhl ten maraton, pak jsem tam týden byl. A teď jsem střel do těch knihkupectví, tady tenkrát nebyly žádný knížky ubíhání, jo. Mm-hmm. Vůbec jako možná jedna nějaká. A tam si přišel do knihkupectví do té sportovní sekce a měl jsem 20 knížek, jo, o tom. Tak jsem si tam tím listoval, že jo, pročítal a teď mi došlo právě, že jako ten Miloš má pravdu. A uvědomil jsem si ještě, že ten New Yorkský maraton, tam máš limit 8 hodin. Mm-hmm. V Praze byl tenkrát 6. A jsem říkal, no jo, ale tak jako, a pak jsem si říkal, ale bych, třeba prčice, že jo, nebo v té době byly velmi oblíbený tyhle ty pochody dlouhý. A říkal, a chodilo to spousta lidí, že jo, v pohodě. A jsem říkal, no a ten maraton za těch 6 hodin, když ten člověk se bude nějak systematicky připravovat, nemusí nějak jakoby moc, 4 měsíce, ale bude 4x týdně, 3x týdně se nějak hejbat, tak to prostě absolvuje do těch 6 hodin. Uhum. Tak jsem mu pak na to kejvnul a je pravda, že oni k tomu tenkrát v těch Lidovkách udělali takovou i podporu jakoby webovou, že tam vzniknul rovnou běžecký klub Lidových novin. A my jsme si říkali, když vyšel ten první článek, ten první týden jsme říkali, že se nám tam přihlásí do stovky lidí, tak to budeme prostě nadšený. Nám se tam přihlásilo 700 lidí a většina z nich potom ten maraton absolvovala. To je úžasné. A dokonce některý úplně jako fantasticky, třeba kamarád běžel nějakých 3.15 za ty 4 měsíce přípravy a předtím neběhal. To byli lidi, kteří neběhali. To je jo. A takže to jde, ale právě, že oni přidali tu filozofii, že tam nemůžeš tlačit na tu pilu moc, že? Že musíš vždycky jakoby reagovat, jak já to říkám, člověk by měl reagovat na ty, to, co to tělo ti říká, že jo? Neměl by se to snažit jakoby zlomit, protože jediné, co se zlomíš, budeš nakonec ty. Maraton je iniciační věc. Já jsem ho absolvoval, šel 2x. Můj čas je 5 hodin, 10 minut, 12 minut, jestli si dobře pamatuju, to je můj jako osobák na maraton, ale to, že jsem ho dokázal absolvovat a že jsem ho nějak vyklusal, je opravdu veliká iniciační věc. Je to nádherný zážitek, já jsem strašně rád, že jsem to zažil a říkám si, uvidím, možná někdy by bylo hrozně pěkné to zase zažít. A že tady ta kniha otevírá ty dveře k tomu, co pro mě osobně roky bylo nedosažitelné, uběhnout maraton, není možný, a nebo se to změnilo, tak to mi přijde, že v dnešních dnech přichází zpátky na pořad dne. Mým cílem není, aby ten náš rozhovor v lidech vzbudil touhu já uběhnu maraton. Kdybyste chtěli, tak za 100 dnů, kdo ví, jak dlouho to ještě bude zavřený, jo, jako, můžete se nachystat na maraton. Ale i kdybyste nechtěli, tak už jenom to běhání přináší obrovskou radost. Já vím, že ty máš takové ty základní recepty, které lidem radíš, když chtějí začít. Prosím, pojďme to říct v kostce, v 5 bodech. Opravdu, pokud by si někdo říkal, využiju toho té deky, toho šediva, k tomu, abych odstartoval svůj osobní gól, že aspoň trochu budu běhat, nebo objevím radost v běhání, vyjmenuj prosím tě nějaké body, jak začít, co si držet. Tak začal bych tím, že jako, co jsem chtěl říct i tobě, když jsi říkal, že jsi se vrátil k tomu běhání a teď si říká, že si uběhneš to další kolečko a tak, tak první je, že to nemusíte uběhnout celý. Jako. Můžeš jít indiánským během, to znamená, můžeš chvilku jít a chvilku běžet. Já říkám, že chůze je nejpomalejší běžecký interval, tečka. A není to vůbec žádná ostuda. Lidi mají zase jakoby hrůzu z toho, uběhl jsem 5-10 kilometrů a teď po 3 kilometrech z nějakého důvodu mi to nejde, že jo, tak přece to nevzdám. A budu to pořád se snažit jakoby držet tom běžeckým rytmu, jako jo, aby byly chvilku těma nohama objevěma ve vzduchu. A takže klidně si tam přejděte na chvilku do chůze, vůbec jakoby se nervěte. Jo. Tam je to pravidlo, tam jde o to, že existuje, dá se říct, univerzální životní pravidlo. Nikdy nejsme schopni udejchat tempo. Uhum. Vždycky to tempo musíme přizpůsobit tomu, co jsme schopni udejchat. Jo? Ano, náš dech určuje tempo, ne, že tempo určuje můj dech. Přesně. To dřív nebo později skončí. Přesně, jo, najednou. Jo. Dojde ti. Jo, takže tohle to je první, jako, a takže si to vlastně koriguju tím střídavým a to.
a zjistí, když to takhle budeš dělat, tak postupně se budou prodlužovat ty intervaly běžecký a zkracovat ty chodecký a ty si poběžíš, budeš si dejchat, že jo, a bude ti dobře. Mm-hmm. A tím dosáhneš i takového toho momentu, který třeba závodníci dosáhnou třeba jednou, dvakrát za život, takový ty euforie z toho běhu, jakože máš prokysličenou tu hlavu a tak, protože když je tam ten výkon, tak samozřejmě vždycky tě to nějakým způsobem drží zpátky, že jo. Vždycky je tam ten stres a když je tam ten stres, tak se sevřeš a nemůžeš dýchat, že jo. A když běžíš v pohodě, že jo, tak se otevíráš a můžeš dýchat furt, že jo, a zrychluješ. Jo, takže nikdy nemůžeme udechat tempo, vždycky tempo musíme přizpůsobit tomu dechu. Pak je to vzdálenost. Lidi jakoby si nastavují moc velké vzdálenosti na začátku, tak je úplně, proto já jim dávám třeba ten čas. Tak jim to začneme na půl hodině a postupně přidáváme 5 minut a se dostane na hodinu, hodinu a půl a tak. Jo, takže prodlužujte si tu vzdálenost tím časem, ne těma kilometrama. Pak v oblečení. Spousta lidí jde běhat a začíná běhat i kvůli tomu, aby zubly. A teď si přečteš v novinách nebo v různých časopisech, bo hlavně je to u těch nějakých silových sportů, že jo, jako kaprálek a tak, že tyhle ty kluci nebo i boxeři, že jo, kde jsou váhové kategorie, takže schazují do svý váhy, že jo, a jak schazují. No šel, nablík jsem si jak pumpa a šel jsem to vyběhat, jo. Ale to není schazování, že jo, to jenom vypotili. A na kardio to je strašná věc, jako na srdce. A to jenom vypotili, že jo, protože oni pak si stoupnou na tu váhu, ta jim ukáže to, co potřebujou a oni to potom zase dopijou a mají zpátky třeba ty 3-4 kila, které měli předtím, jo. Ale pro ten daný okamžik zhubli. A takhle to přesně, takhle nehubne, že jo, to je dlouhodobý proces. Jo. Kilogram týdně, že je takový jako rozumné, rychlé tempo hubnutí. Tak, ale chce to v podstatě nějakým způsobem i tomu přizpůsobit příjem. Změnit jídlo, změnit pohyb. Přesně. Jinak to nejde. Jo. Takže na běh bychom se měli oblíkat tak, aby jsme, když vyjdeme ven, cítili mírný chlad. Protože po těch 5 minutách z toho výkonu ty se zahřeješ na tu provozní teplotu a je ti příjemně. Když se navlíkneš moc, tak aby jsi se cítil příjemně, když už jdeš ven, tak po těch 5 minutách se začneš hodně potit, že jo, začneš se rozepínat různě, že jo, nebo si něco sundavat. Pak ještě, když přeženeš to tempo na tom začátku, že jo, vypálíš, co to jde, dokud ti síly stačí, začneš zpomalovat a samozřejmě ten okamžik se ten pot začne vyrojovat víc, protože tam se zase změní proudění vzduchu, že jo. Tím, když běžíš pomalejš, tak i ten odpor a to proudění vzduchu je menší, takže ty se víc potíš. A teď pořád zpomaluješ, protože si ty cíle utratil na začátku. A takže chladneš. Takže nastydneš. Takže rozebíhat se zvolna, pak si přejít na nějaký to svoje tempo a přiměřeně se oblíknout tomu, jak je venku. No a ideálně je chodit, trénovat, běhat obden. Nemusí člověk každý den. Nemusí tedy dlouho, nemusí dlouhé trati, ale obden. Ať se z toho stane pravidlo. Přesně. Ráno, v poledne, večer? To je celkem jedno podle toho, jaký seš druh člověka, jestli seš slova nebo skřiva, nebo jak ty to časově to. Je pravda, že spousta lidí, hlavně když vezmu nějaký ty manažeři nebo nějaký takovýhle ty lidi, že jo, tak ty radši půjdou ráno, protože večer už třeba na to nemají čas a vypadne jim to, takže před tou snídaní si dojdou na tu hodinku zaběhat, že jo. Takhle třeba já připravuju už 6. rok Milana Šumnýho, což je kluk, který za mnou přišel před těma 6 lety, manažer vysoké funkce, a říkal, ale pro mě, protože je takhle zaměřený, pro mě jediný cíl je Spartatlon. Ale neběhal, jako jo. Jsem říkal, to je dobrý. No. A teď mi dal ještě další manitele, říkal, hele, já mám rodinu, mám 2 děti, které jako miluju, chci se... To je 100, ne, myslím, Spartatlon. Ne, to je 246 km. A je na to 36 hodin. Jo. A děkuji za uvedení do správného kontextu. A teďkon, že jo, ta práce celkem, že jo, on jako je zaměřený na ten výkon i v té práci,
tak jsem tak říkal, jako hele, v týdnu já můžu tak třikrát maximálně hodinku, že jo, a o tom víkendu to tam můžeme nějak dohnat. Tak jsem říkal, no, tak dobrý, no tak to zkusíme. Výsledek byl ten, že po 4 letech té přípravy běžel Spartatlon, doběh 5. celkově, zaběh nejlepší český výkon jako by člověka, který to běžel poprvé. Uh-huh. Včetně Radka Brunera nebo Dana Orálka. A ten opravdu ale striktně dodržuje jako to, že si trošku přidává, to si přidávají všichni. Jo. Ale co se týče to, třeba té intenzity nebo to, tak jako opravdu jedem na tu tepovou frekvenci. A já říkám, že i ten trénink ten má vést k tomu, že ty se schopnej postupně běhat co nejrychleji, uběhnout co nejdál, ale s co nejmenší námahou. Jo, a přesně u něj se to takhle krásně jakoby, ukazuje, protože v rámci té přípravy běžel 2x mistrovství republiky na 100 km. První rok běžel 7,52 po 3 letech přípravy, jo, z nuly. A druhý rok to běžel 7,45. A to je jako extrémní talent na běhání, to přece nemůže být jako běžná. A vůbec, jakoby, ale on to má srovnání, to je všechno, že, jako, jo, že nejde, jakoby nesoupeří sám se sebou, respektive chce být pořád lepší, ale jako nejde přes ten závěd, že jo, protože když moc utahuješ, jo, tak ten závěd povolí a pak už to nikdy neutáhneš. Pak už to bude pořád klouzat, jo. Takže běžel těch 7,45, ale o 9 tepů v průměru níž, než rok předtím těch 7,52. To a to je přesně o tom s co nejmenší námahou. Ano, pak ano. Ti to dovolí. To vytváří obrovskou rezervu, kam přesně. Se posunou dál ta tepovka. Jo, a lidi to mají zase jako srovnaný tak, že musí pořád makat, co nejvíc makat, aby dosáhli co nejlepšího výsledku, ale takhle to není. No, to dlouho nevydržíš. Uběhání je úžasná věc. Takové to hromada lidí to má jako čím víc běhám, tím přece se musím zlepšovat, ale ono to tak není. Je velmi snadné se zaciklit v tom, že si dám těžký trénink, ale nebudu se posouvat. Prostě... Přesně, přesně. Tam je to, tady tohle to se dobře jakoby prezentuje spíš třeba na tom silovém, na té kulturistice, protože ten trénink, je, když je správně postavený, tak je postavený tak, že ty tvoje svaly, že jo, ty různé skupiny jsou schopné něco absorbovat, něco absolvovat bez poškození. A ty ten trénink připravíš tak, aby tam došlo k nějakým malým rupturám v těch svalových buňkách a to. A třeba za ten týden dojde k tomu těle k tomu, že se opraví ty poškozené buňky, ty vlákna. A noví se nabudujou, že to tělo se připravuje na to, aby když mu dáš stejnou zátěž, to absolvovalo bez problému. A takhle i ten atletický trénink, nebo ten běžecký, postupně tam jako zvedáme. Ale nemůžeme mu tam dát nějakou dardu na začátku, anebo běhat pořád to samý, protože to tělo si na to zvykne a už nereaguje. Jasně, tam musí být změny. Musí být změny, jo. Proto je tam i ten interval, jako intervalový trénink. Takže já těm lidem v podstatě, když vezmu, tak já mám teď už v 6. rok, dělám takový projekt Maraton po 4. V loni se nám to nepovedlo dotáhnout, protože se to připravuje jako na pražský maraton. Uvidíme letos, co z toho bude. A ty lidi mají 4 tréninky týdně, úplně stačí, jo, aby dali ten maraton po 4. A jsou tam vlastně jenom 3 typy tréninku. Jeden intervaly, to jsou nějaký takový ty krátký klasický úseky, jako běhat zátopy 400 metrů, že jo, rychle, pomalu a tak. Na kapacitu plic. Tam se snažíme dostat co nejvíc, že jo, rozšířit vlastně i tu kapacitu plic, že jo, a tak. A pak je regenerační, to je prostě 45 minut jenom na pohodu, tak do těch 75% toho typového maxima. Pak je ten dlouhý trénink, který se postupně protahuje, až by si měl ty 4 týdny před tím maratonem absolvoval nějakých těch 32 km nebo 3 hodiny. Uhum. A pak je zase ten regenerační. Takže jenom tyhle ty 3 druhy tréninku tam vlastně uplatňujeme a ty lidi takhle to taky jsou schopní dát. A vždycky je ten regenerační je tam právě kvůli tomu, aby to tělo mělo možnost vlastně po tom intervalovém, kdy se mu tam něco jakoby udělal trošku, aby mělo možnost, aby se jenom rozproudila krev,
aby se dostal do těla ten kyslík, že jo, a tak ta krev, aby se rozprudila kvůli tomu, aby na ty místa, kde se to poškodilo, nebo co je to potřeba upravit nebo nabudovat, tak aby se tam dostaly ty stavební kameny a ta energie. A ten kyslík, který to nějakým způsobem podpoří, že jo. Jinak, když jsi říkal, vlastně my v rámci toho tréninku, to není jenom od těch svalech, že jo, když běháme. Ale je to o tom, že my v rámci toho tréninku zvyšujeme kapacitu plic, aby na ten jeden dárek ty jsi byl schopný dostat do těla co nejvíc kyslíku. Co? Nadechuju, jak jsi to řekl, tak jo? Popadalo třeba se nadechnout. Pak posilujeme srdce, aby na ten jeden tep to srdce bylo schopné vyplavit do těla největší obsah krve. Pak, protože kdyby tohle se nám povede, tak bychom praskli, že jo? Protože by se enormně zvýšil tlak. Takže pak musíme ještě rozšířit tu cévní soustavu. A to se děje na báze těch periferií, aby jsme byli schopni, pokud možno ideálně, zásobit všechny buňky v tom těle tím kyslíkem, tou krví, tou energií, těma stavebníma kamenama a tak. Jo? Takže tyhle ty procesy se tam dějí a samozřejmě pak ty svaly, že jo? Nebo ten pohybový aparát. Jo? Ale všechny tyhle ty věci dohromady a s tím musíme počítat v rámci toho tréninku, že aby tohle to všechno kooperovalo, jo, tak jako bychom měli kooperovat jako my lidi, jako my mezi sebou, jak já říkám, my jsme každý dostali ten dar, ty jsi dostal ten dar, jako, že dokážeš z těch lidí dostat tu informaci, kterou chceš. Každý jsme dostali ten dar k tomu, aby jsme ho nabídli ostatním. Když byla prvobytně pospolná společnost, že jo, tak tam to bylo jasný, že jo. Tam ten uměl to, ten uměl to a ten uměl to, takže jsme si to takhle jakoby v rámci toho vyměnili, že jo. Ale pak přišly peníze a ty to všechno zkazili, že jo. Mně se líbí, jak se přirozeně začal posouvat do té filozofie, do toho životního pohledu toho běžce. A to se mi hrozně líbí, protože pro mě je běhání velmi důležitá součást mé duševní hygieny. Když mám starosti, jdu si zaběhat. Když mám velký problém, jdu si zaběhat. Jednak se vrátím spokojený, že něco se povedlo. Tak jsem si zaběhal, tak jsem to dal a mám radost. Okysličený, vyplavily se všechny ty možné hormony. Takže ať dělám, co dělám, stejně se vždycky po běhání cítím líp. A ta třetí věc, já na to mnohdy přijdu. Já mnohdy během toho běhání to vymyslím. Já svoje největší projekty a největší nápady a vynálezy jsem uskutečnil na výpravách po světě, kde jsem dlouhodobě putoval mrazem, já nevím, čímkoliv, všude možně, anebo když si jdu doma zaběhat. Vyloženě to je velký problém. Nevím, kdy přijdu domů, říkám své manželce Janě, musím si něco promyslet, jdu si zaběhat. A běhám volně, pomalu a mám přesně odbočky, kde si říkám, ještě mě to baví, je to prima, ještě to nemám domyšlený, tak si ještě přidám tamhle místo. A ono se to fakt vymyslí samo, tam se to jasně, stane nějak. Jasně, jako. No, protože takhle, když pracuji třeba s těma manažerama, že jo, tak jako oni mají největší problém s tím časem, že jo. A říkám, obden si prostě si tam vyblokujte těch půl hodiny na začátku, že opak budem přidávat. A on říkám, to tam nedám. Říkám, ale zkus to měsíc jako, a uvidíš, že ten čas, který věnuješ tomu běhu, on ti vrátí. On se fakt zvolčí. A vlastně ještě jakoby víc. Jo. Teď ty půjdeš běhat, že jo, běžíš, tak těch prvních 5 minut se ti tam v té hlavě mele všechno možný, že jo, ještě ty starosti, že jo, z toho běžného života. Ještě musím taky přeladit, takže já mám prvních 5 minut se dusím. No. A vždycky, kurník, než se to rozdýchá, a pak už jako lepší. No. Takže jo, a tam, jako kdybys to stíhal s tím ideálem, jako prostě spíš to řídil tím dechem, než tím letím, že jo. Změním ale to jedno, změním jo. To. Takže tohle to pomine, že jo, a teď běžíš, teď je tam nějaký vákuum, že jo, chvilku. No a pak ti začnou naskakovat právě ty nápady nebo tak a říkám, hele, vy sedíte třeba půl roku nad nějakým projektem, že jo, podle toho, čím se zabývají a nemůžete přijít na řešení. Teď jde běhat, že jo, a najednou po tom váku to naskočí. Mm-hmm. Přijde zpátky do práce, rozdá úkoly a může běhat znova, že jo, protože už má o toho. Jo, to je to je skvělé. Já jsem si přál, aby se povedl takovýhle rozhovor, protože si myslím, toto, co všechno si řekl, otevírá dveře tomu, kdo chce začít. Podle mě to může pomoct spoustě hobíkům, jako jsem já, kteří tak prostě nějak vždycky to splantáme, aby jsme chvíli měli čas nějak co si a vyběhneme a najednou, jak já to budu dělat. Hromadu věcí jsem si díky tobě utřídil, děkuju moc. A ono to v sobě má i ten mentální obsah a ten si myslím, že je v dnešní době hrozně potřeba. Já si myslím taky.
Tak já ti děkuju. Já taky děkuju. A ti tobě, hábu, zdrav. Díky, já tobě taky.